to si udáří, protože to je hlavně děl. A tak to je prostě. To je hlavně takový. Ale my to předěláme na bridge. Ambulance. Tady vydělala dřív. Ale teď to předělám na paní Bridget. Na to. Já jdu do papinicí. Tam se napíšu jenom z dům. Protože to právě nebrdu. To je taková. Tak se vidíte potom, že tam budeme mít. Tak, tam je příští. Takže to máme naplněné a dejte nám pak ještě to z druhé strany. Tak dívejte, protože tak budete škodit. Tím zase to napíšem. Tady znovu. Jo, to nemůžu vůbec psát lidi. Jo, to už mám rovnou. Protože ještě, protože to bude napadné, že tam bude teda budou vědět, a to bude teda ambulance tam. To musíme vytvořit. Thank you.
Z jedné strany výhledy, tady jsem něco taky napsal. A tady, taky. A pokud vám to video líbilo, tak dejte like a odběr.